Potřebujeme ho neustále, ať jsme mladí, věku zralého či pokročilejšího, potřebujeme jej, když si hrajeme v parku, učíme se, povídáme si, prožíváme emoce. Potřebujeme jej i v situacích, kdy jsme unavení nebo se třeba smějeme. Jeden z našich nejlepších kamarádů se jmenuje lidský mozek. Co o něm víme? Má 2 hemisféry, týlní lalok, temenní lalok, spánkový lalok, čelní lalok, střední mozek, prodlouženou míchu, váží asi tak 1300–1400 gramů a skládá se z pár desítek miliard neuronů a 1000krát více synapsí. Každý neuron má jádro, dendrity a axon. Spojení 2 neuronů se říká synapse. Dá se nějak zjistit, co si nám honí hlavou? Pojďme se podívat do neuroinformatické laboratoře na Fakultě aplikovaných věd Západočeské univerzity v Plzni. Takzvanou elektroencefalografií, tedy snímáním z elektrického potenciálu z povrchu hlavy, lze zjistit, jak náš mozek reaguje na nějaký podnět. Jak se to dělá? Trochu vás oblepíme elektrodami, referenční elektroda na čelo, zemnící elektroda na ucho. Další elektroda k oku, která snímá, jak moc například mrkáme. Pohyby očí nám totiž ruší chtěný signál z mozku. Nakonec dostanete slušivou čepičku, jejíž součástí jsou další elektrody. Pak se nejlépe zavřete do zvukově a elektricky stíněné komory a tam vás připojíme na zesilovač. Na řadě je stimulace, tedy jednoduché promítání v různých intervalech, například světelné záblesky či čísla nebo pouštění zvukových signálů. Všechny tyto podněty jsou přesně synchronizovány s elektrickými potenciály, které sejmeme z povrchu hlavy. A co s tím dále? Výzkumníci v minulých desetiletích postupně přicházeli na to, jak dlouho mozku trvá, než si uvědomí, že něco vidí či slyší. Například uvědomění, že jsme něco viděli, trvá až 0,4 vteřiny. Tento graf zobrazuje komponentu P3, která vzniká v okamžiku, kdy mozek zaznamená očekávanou událost. Můžeme například sledovat, jak se náš mozek chová, když řídíme auto. V náročných či stereotypních situacích, na dálnici, v městské zástavbě, když nás někdo nebo něco jako řidiče vyrušuje, když jsme unavení. Nebo si třeba můžeme spolu s naším mozkem hrát. Stačí opět jednoduché zařízení na snímání elektrického potenciálu umístěné na hlavě. A naše schopnost se soustředit nám pomůže přetlačit kuličku na soupeřovu stranu nebo ovládat vrtulník. Největší výzva pro současnou vědu? Představte si, že jste v situacích, kdy například nemůžete mluvit, nemůžete nebo nechcete se hýbat a váš mozek přitom pracuje jasně. Až budete mít chuť si třeba zatančit, vzpomeňte si na mozek našeho přítele.